Když jsme vyjeli na řecký festival Folkmaj do Javorníku, rozhodně nic nenasvědčovalo tomu, že by nás mohl čekat slunečný jarní den. Obloha byla zatažená a místy i slabě pršelo. Když jsem volal Panajotisovi do Řecka a řekl jsem mu, ty Panajoty, pořádně se oblíkni, v Řecku je 30, ale u nás je tak 14 s bídou, tak on mi říká, prosím tě, nedělej si starosti. Pokud vylezou gajdy na pódium, vyleze i slunce, protože bohové milují gajdy a my milujeme slunce. A taky, že jo, řečtí bohové zřejmě stále umí. Folkmaj 2017 je šestý ročník setkávání folklorních souborů, dudáků a zástupců menšin v České republice. Nejprve to bylo setkávání řecké menšiny a Čechů nebo Moraváků a později potom vlastně se z toho vyvinulo takové, že jsme přibírali z té menšiny, takže u nás byli Bulhaři, Rusové, Ukrajinci. Přesně. Čím více lidí, tím větší je sranda většinou. Specificky je tím, že vlastně se tady schází gajdoši a dudáci. To je takové to nejspecifičtější. Jako vidět folklorní soubory můžeme na hodně místech. Ale mít tam dudáky je na strašně málo místech. A vy jste ke gajdám přišel jak? Gajdu, ač to zní nepochopitelně, moje maminka zpívala. Moje maminka vlastně si samozřejmě tento nástroj dovíz nemohla. Jakož to uprchlí, tak si to dovezla v hrdle. Prostě odmala to zpívala. To, co hraju, melodie, které tam zní, přes tak, jak ty tóny se tam línou, tak to dokázala udělat hrdlem. A já jsem se jí vždycky jako dítě ptal, proč teda nespívá, proč vydává tyto zvuky. A otec mi vždycky říkal, ale víš, tak zní gajda. A já říkám, tati, a co to vlastně je ta gajda? No a samozřejmě v té době, když si vezmeme prakticky už skoro 60 let zpátky, tak to těžko uměl vysvětlit, že jo? Tak mi říká, víš, to je takový měch a na tom měchu jsou takové jako píšťaly, víš, a do toho měchu se fouká a to vydává takový zvuk. A já říkám, tati, ale to přece není, protože Řecko má přece jenom buzuti. A on mi říká, ale to není pravda. Říká, umíš si představit takového pasáčka, který jde na 3/4 roku do hor, má tam akorát kozy a teď tam má buzuti a hraje jim. Říká, teď za chvíli nebude mít na co hrát, protože ty struny by mu popraskaly a buzuti by se rozlepilo. Takže má gajdu a tu si kdykoliv spraví sám. No to je vlastně pravda, ale zpět k festivalu. Přišli jsme se vlastně do oblasti, z které manžel pochází, samozřejmě, protože k tomu má nejblíž. Tance Trácie a samozřejmě zajímáme se o tyto zvyky. Každoročně jezdíme na dovolené a tu dovolenou trávíme tak, že prostě spolu prožíváme to, jak v tom žijí, že jo? Jak v tom žijí do dneska, jak v tom žili manželovi rodiče a tak prostě si to vozíme sem, aby jsme to měli úplně co nejpravdivější a aby jsme to tak prostě zažívali spolu, ne? Aby se mu hodně přiblížila vlastně ta vlast. Skládá se to z píšťaly, takzvané gajdanice, huk, v Řecku bury, a askos nebo měch, je kozí vlastně, kozí měch. Gajdy mi vyrábí právě hudebník, který za mnou přijel až z Řecka, Panajotis. Ten vlastně mi vyrábí tady toto, když mi vyrobil první gajdy, tak mi říká, ty jsi takový jako pro mě takový specifický člověk a nebudu tě nic učit. A já říkám, tak to je super, tak já si koupím gajdu a nikdo mě nebude učit a budu si u doma asi věšet na zeď. A on mi říká, ne, ty ji miluješ a tebe učit nechci. Tak jsem se hrozně cítil dotčený, protože po 2 měsících mi praskl měch, protože jsem s ním neuměl zacházet. No, tak jsem mu volal, říkám, no jo, ale člověče, ale co já mám teď dělat? On říká, no nic, počkáš si 10 měsíců, přijedeš do Řecka a odvezeš si druhý měch. Právě tím, že mi ten měch prasknul, tak jsem začal přemýšlet nad tím, jestli bych si eventuálně ten měch nemohl začít vyrábět sám. No a tak jsem si prostě pořídil stárečko kos, kuzlatka si nechám dorůst, jsou rozmazlené, mají krásný život, pak ten život bohužel pro ně skončí, nicméně ještě se mnou další 2-3 roky můžou být. Když se ta kůže podaří, tak opravdu můžou být se mnou až 2-3 roky.
to řekne každý gajdoš, každý dudák. Je to nástroj, který má duši. A pokud ji člověk přijme, tak bez ní nedokáže žít. Už mytologie mluví o tomto nástroji a já mytologii miluji, miluji kulturu, miluji historii starou, takže ano, patří to k nám, nedílně. Já bez gajdy bych asi nebyl ani já. Tento folkmaj pořádá řecká obec Javorník. V roce 2008 se domluvila skupinka lidí, kteří prostě chtěli něco takového udělat, hlavně na popud Alexandra Papagiorgiu, který vlastně kolem sebe tady tyto lidi nějakým způsobem soustředil, a tak vlastně vznikla řecká obec. Tak tomu už rozumím, ale jak se do Javorníku dostali Řekové? No, do Javorníka jsem se dostal s manželkou, jinak já jsem rodák z Vidnavy. Do Slezska se dostane Řek asi jediným možným způsobem, a to je tím, že naši rodiče po občanské válce byli z Řecka vyhoštěni. Vidnava ta byla specifická tím, že tam byli Řekové, kteří byli zraněni. Byli slepí, bez noh, bez ruk. Tam bylo nejvíc tělesně postižených Řeků, bylo právě v té Vidnavě, kde já jsem se narodil. A myslím si, že to je to, co přinutí člověka to všechno vnímat mnohem hlouběji. Protože když vidí člověk někoho, kdo je bez ruk, bez noh a slepý a dokáže se smát a zpívat, tak pak je ten život velice jednoduchý. Umění veselit se a užívat si života takto ovládali nejenom ti na pódiu, ale i ti pod pódiem. Javorník rád přivítá tento folklor, protože tady vlastně žádné tradice jakoby nepřetrvaly a je to určitě velká škoda, tak jsme se snažili jakoby kousek toho folkloru sem přivést, i když to není odsud, ale prostě, aby ti lidi trošičku se i věnovali tomu, že prostě kdysi co si tady bylo a je to někde jinde a že zkrátka ta hudba a ty zvyky a tradice, že jsou jako strašně důležité. Těžko říct, pokud na tom budeme opravdu dobře, možná se budeme sami divit, protože ani my sami nevíme, co bude příští rok. To je vždycky takový, že řekneme, tohle je vrchol. No a pak se naraz začnou objevovat přátelé a vlastně lidi, kteří ten nástroj milují a milují lidi, kteří jsou spjati s tím nástrojem a pak opravdu nelitují kilometry. Tak jako člověk, který přijede z Austrálie do Javorníka, aby si tady zahrál a zaspíval s náma, protože je trák. Tito lidi, kteří tam hrajou, jsou v Řecku pojmem. Tam opravdu, kdo je trák, tak nelituje kilometru, nelituje peněz a opravdu za něma jede. Protože dokážou roztančit, dokážou rozplakat, což je základem tráky, je, že vlastně my opravdu musíme jako to první hrát subety. Subety je první skladba, kterou věnujeme těm našim předkům. Věnujeme je těm, kteří s náma nejsou, a nemusí to být jenom mrtví, ale ti, kteří s náma opravdu nejsou. Může to být kamarádi, kteří nemohli přijet. Tak je to první skladba, kterou věnujeme jim, a pak se můžeme bavit, protože víme, že jsou s náma. Aha, tak v tom to je. Jestli nevěříte, přijeďte se přesvědčit příští rok.